Vítám vás u Age of Empires 2. Jak vidíte, opět 2v2 s Patragonem. Je, až mi při tom kratičky vůdu trošku vyschlo krku. Ale začneme. Já každou Burgundy jako zelený hráč. Koukám, že tady vedle mě je žlutý Omar Nevermind, jakožto Vietnamec, nemám se vzpomenout. Dante, červený hráč, jakožto Mai, a Patragon, jakožto Gotové, modrý hráč. Takže to bychom měli, hrajeme na mapě Arábie. Třeba tady u sebe koukám, že to mám docela pěkně udělaný. Mám to otevřený až tady takhle bokem, což není až jas tak hrozný. Oproti tomu Patragon má aspoň pěkně krytou takhle tu svoji levou část, ale má to šíleně otevřený tady. Takže jako nedivím se, tady to bude mít Patragon hodně těžký na zavolování. Když to tady dáte, bych řekl, že tomu se to vygenerovalo moc pěkně. Tady dáte volu, tady uděláte teda jako další vola, další. Prostě pohoda. A když to dobře vyskoutí, tak to bude moc tu volu udělat ještě takhle. A má nádherně velký území. Kdežto tady Omar Nevermind, taky to nemá zlý, jo. Tak, takhle hodí volu, takhle. Zase, no dokonce to má možná i lepší, jako jeho kolegáčky si to možná můžou i takhle spojit. Má je to lepší, no, přijde, že my jsme mnohem dál od sebe, no. V případě, abych musel jít tu volu až tady takhle daleko po těch lesích, že jo, ale to koho to napadne, když vlastně zatím vidí jenom tohleto, tak si člověk říká, jo, udělám to tady takhle, že jo, nějak. Takže hod, máme to, jaký to máme, navíc mám to zlato vepředu, takže budu si chtít ukousnout trošku víc toho vnitřku mapy. Pak tu mám už jenom nějaký menší zlato zde za sebou. Patragon to má zase taky má to zlato docela vepředu a ještě ho má klevenku, takže ten bude muset určitě do expanze dopředu. Než to tady Dante to má nádherný, jo, dvě zlata tady takhle za sebou, dokonce už si bere slona. Tady má teda další zlato, řekl bych, že to má moc pěkný. No a nejlepší to vypadá, že to má tady žlutý, ten tu má to menší zlato tady. Svoje má avšak zpětně za sebou, no. Tolik asi ke generaci mapy. Já to zase popožím nad tím mým zvykem. Protože zase nejsem žádný expert, jo, na tyhle ty věci. To Patragon tady docela pěkně dělá, hod si tu volu takhle pomyslně dělá vlastní. Nechá si krásný prostor na toho slona, to cením. Víte, že z mý strany už probíhá lov i těch pštorců. No a peru to tam prostě ve velkém taky. Moje schopnost najít vždycky, ale moje schopnost najít vždycky centrum a vlézt pod něj se opět aplikovala. A vidíte, že to málem mělo své následky. Ten to přežil teda docela tak. Vidíte, že i Vietnamec už mě docela snadno našel, ale ten vás vlastně najde vždycky, protože přesně ví, kde jste. Já už teda, když jsem viděl toho scouta, tak honem stavím, co můžu. Používám na to 4 villagery, abych se dovoloval. Opět, moje hlava nebere to, že ty lesy nejsou zase tak velký, že ano. A myslím si, že tady toho nechám, ne, nenechám, paráda. Myslím si, že toho nechám nezavolovaný, ale myslím, že tady prdnu market. Patragon už je pěkně zavolovaný celý, no paráda. Avšak útočí na něj Dante se svými Mad Air Arms. Což je docela blbý v náš, vlastně v náš případ. Najít Patragon jde déle do onoho feudálu. Takže by byla asi možná od Patragona velká šance na první castle age tady z těch lidí. Já se pokouším dělat scouty. Patragon už konečně taky je, jo, ve feudálu. A možná, jako jo, archerianška je dobrý nápad. Já bych se možná klidně nebál dělat taky ty metadrampsáky, jelikož je god.
a tu pěchotu bude mít vždycky levnější. Ale je to o přístupu. Útočníci si určitě vždycky vyjdou lépe. Já se právě Patragona ptal, kde je nepřítel. Vezmu svý dosavadní skauty, co mám, a jdu na pomoc. Mezitím teda naši nepřátelé, Nepamec se má naprostý klid. Zatím nevíme ani co by chtěl jít, ale hádám, že půjde prostě do lučišníků. Střelecké jednotky to mají vlastně nejlepší oni. Jo, já jsem koukám tady, se šel podívat k němu naopak. Vidím tu dost kopí. Tak, to bylo těsný, že mě nebodli. Jo, ty právě naopak asi půjdu teda Patragonovi pomoc. Dostal tady bydlej. Patragon už má pěkně nějakýho lutišníka. Zabetonoval přístup a jde si pro zlato. Což je jenom a jenom dobře. Míska už pomalu přijížděj. Udělal jsem další dva, ale ty si tu asi nechám. No a pěkně tady nehání těma lutišníkama. To je spíš takový lov, protože oni ty šermíři nemají moc co proti vám dělat. Když to tady Patragon už mi tu ještě udělal díru. Já musím teď už jenom projet, no ale vím, že si to špatně všímám, že oni měli už nastavenou cestu. Mezi tím se vždycky věnujete prostě třeba tý základně. Jednu chvíli je toho na mě moc. Jo jo, hele, už jdou. Jdeme do akce. Tak to jsem zvědavý, co tady vykutíme. Jsou to asi jenom dvě máčka. A já mám tady, že jo, dost scoutů, kdyby je měli dát. A už je mědíme. A i co tu lutišníci, dantého. Koukám se nad tím, že žlutej do ničeho nejde. Já dvě archer rangečky, takže záměr už je naprosto zcela jasný. Půjde plně do kušníků. Od Patragona přišli už i nějací skirmové, což je paráda. Abych možná měl taky udělat ještě aspoň tu archer rangečku, kdyby náhodou se na mě vrhl. Vlastně. Vietnamec. Ale mě to nedá, naopak tlačím, chci jít dál vlastně do útoku, postupuji do Castle Age a je to vždycky nejvhodnější, no, jít prostě do toho boje, nebát se toho. Patragon tu má sice nějakou zatím obranu, koukám, že jde na pomoc Vietnamec nějak docela dost prozíravě svému spojenci, to se docela divím, že by to až takhle očekávali. Zajímavé. Fakt jako pěkný, jako to hezká spolupráce v nich, to jsem nečekal. Jo, já už tady se snažím nějak prudit, přepadat co se dá. Tady třeba vidím nějaký dva možný skalpy, které by se mohly povést. Mezitím je to třeba tady vyšlo krásně na market a kovárnu, abych to zavoloval. Tak Vietnamec je první v Castle Age. Mezitím je tu oba nahánějí, že jo, kolem základny Danteho. Patragon už jde taky pomoct, což je paráda, protože je tady spousta lutišníků a on má ty skirmy. Tím bychom si mohli fakt hodně pomoct, jen škoda, že Patragon nemá kovárnu. To bych určitě dělal taky. Jednu asi z prvních budov, než se musí takhle bránit, protože není nic horšího, než když oni dostřel mají a vy ještě ne. Castle Age už teda mám. Sami víte, že teda mě tu fakt nahánějí slušně. Zavolovává se. Škoda, že nemůžu ty své meče aspoň hodit. Ale ne, vždycky si tady nějakého villagera najdu, což je jenom dobře. Ale přemýšlím, kdy pak on třeba někdo vrne na mě. Já mezi tím stavím další centrum. Stále po mě střílej a střílej. On už má kušníky, což je docela síla. Já jsem se tady takhle nějak YOLO projet, protože prostě není zbytí, jako tady nic neudělám. Okra by mě tady moc hezky chtěli. Patragon je zpátky u sebe, vlastně v základně, a
Holt se tady bude snažit chvíli chránit a bránit. Já už jsem rozjel dvě tady vlastně stably. Já upgrade na kavalíra, i když nevím, jestli se to nutně vyplatí. Ale asi je to lepší, protože jinak nemáte dostatek životů na tom vašem rytíři. A pokud by, no, vlastně ani jeden nepojede asi rytíře zrovna. Chci jen říct to, že když jsem kavalérní civka, tak nemám bloodlines. Takže nemám těch 20 životů navíc na tom rytíři. A je ten kavalír pro mě docela důležitý. Jo, tady už prudí. Ale pěkně ho tu chytá Patragon, moc pěkně. No a já mezi tím můžu nahánit těma scoutama, což jak i podě, mám už nějak upgradey. Jakož tu na kavaléry. Nějaký kavalíry už mám. No a tady už stačí jenom Patragonovi vyrazit do castlu. Kamže tady pěkně scoutí žlutého. No a tady už je jenom chytíme a dostaneme. Já samozřejmě to stále lamím, že jo, ty domečky nejsou moji kamarádi. Co byste chtěli od někoho, kdo má elo jenom nějaký 900, že jo? No ale tady už je umlátíme postupně. Máme. Ajajajajaj, to jsem přehnal. No. To je taky dost. Ajajaj, hele, útok. Útok od Vietnamce. Kterého koukám si, dobře všímám a útočím, jo? Mám ty kavalíry. 120 životů, díky tomu, že to ten kavalír a 12 útok, takže aspoň v tom útoku trošku vedu. Oproti tomu rytíři, když to Patragon krásně raiduje teď v základně Danteho. No a já se musím prostě ty postarat o tady ty. Spojil jsem celou svoji kavaléry a mydlím je, co to jde. Je to jakoby blbý do těch pajků, ale není zbytí, když se jich zbavím, že jo, tak výhra pro mě. Ale špatně jsem to umajkroval, špatně jsem je chytal a mlátil a vidíte, jak je to najednou bídný. Naštěstí mám už elitní skrby. Takže ano, tady jsem ztratil tedy velmi mnoho. Ale ono to půjde, sami vidíte, že už jsme skoro v nich, jak to chcete říct. A už je tady mydlím, že jo, ty skirmové, mám aspoň jeden, ne, nemám armor. Celá škoda, a on nemá vůbec žádný armor. Takže můj žádný armor proti jeho žádnému armoru, myslím tím samozřejmě vylepšení, tak vyhraju stejně vždycky já. Koukám, že jste tady si udělal takovou zajímavou teda volu. Když to tady náš Dante to ještě ani nedokončil a mě naháněn tady žlutými jednotkami. No a teď by byla asi škoda nezatlačit na našeho nepřítele. Já teda stále plivu ty skirmy. Ale měl bych jít zpátky do těch kavalírů. To je podle mě taková priorita, samozřejmě těžím kámen jako vsteklej. Mám už 3000, takže jedu na 3000, takže začínám pořádně bumovat. Patragon staví hrad na obranu. Ten kopec je určitě fajn, přemýšlím, ale asi jo, asi dobrý. Jež na tu ochranu toho zlata by to možná chtělo tady, ale by si možná odřízl ty villagery. Takže asi je to dobře postavený. No jo, tady Dante už taky, dalo by se říct, bumuje. Proti nám začal dělat Eagle Warriory. Což až v impu budou teda pekelně nebezpečný. Zase na druhou stranu Patragon je god. A pokud by začal dělat ty šermíře, ty nebo swordsmeny, ti mají bonus proti Eagle Warrioru, tak je vlastně úplně zadupe do země. Jo, já už se vracím k tím kavalírům, výborně. Jo, tady hra teda odstřeluje. Vlastně toho máje, ale ty tu nemají moc velký šance, protože sami víte, ten hrad dává pekelný damage a střílí 44 damage. To co střílí takhle rychle, že jo? Ty hrady jsou tam skvělý právě. Akorát oba se teď vrhají na Patragona, což je dost nepříjemné a já bych měl asi co nejdřív začít vyrážet za ním. Problém je v tom, že já nemám moc čím, jo.
Eaglové by mi ty skirmy pobily jako nic. Já mám jedinou armádu, bych měl právě proti tomuhle žlutému. Nemáme zatím nic proti němu. Patragon už dělá smuty medaromsáky, což je velké plus pro nás. Já bych měl za chvilku, jo, vyrážem teda se vším, co mám, ty rytíře. Ale se do toho. Myslím, že odchytím, ale uvidíme. Ale tohle Patragon fakt dělá až dobře. Do těch šermířů bych právě šel naplno. Jakožto god. Jo, tady jsem, myslím, že ji spatřil, viděl. Stále si defenzivní hrát, protože stále jsme prostě tady v obležení. Jo, já navíc začnu dělat ty kustiliéry. Což je pro mě opravdu velice mocná jednotka. A osobně moje docela dost oblíbená. Teď třeba vidíte, jak říkám, toho žlutýho, toho dám jako nic. Ten proti mě nemá vyloženě velký šance. Ty skirmové jsou také pěkně vylepšený. Jenom by to chtěl asi ještě ten armor, ale já se soustředím plně na tu jízdu. Říkám, že teda Dante otravuje, co může, ale Patragon se jen tak nenechá. Jenom koukám, přemýšlím, co Patragon vlastně vytváří, co, do čeho plánuje vlastně jít. Jsme si to vlastně mohli. Ne, to nám hodí máje, takže máj není. Hrozný. A Patragon nedělá téměř nic. Škoda, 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 škoda. Nám bych přidal ještě aspoň dvoje ty kasárny a všelutí šermířů, no. Chce to ale hodně jídla. Takže tady koukám, že se možná Patragonovi mohlo nějaké to jídlo poslat. Výborně, Clone Swordsmeni jsou už na světě, to je paráda. A já vysílám na Danteho svoji kavalérii, mám tady ty kustiléry. Což myslím, že by pekelně na to nadali, že jo, to zatím. Podívejte se, jak začnou padat. A oni sice mají maličkej bonus, myslím, proti kavalérii, když mají to kopí. Ale jsou primárně proti střelcům mělený. Takže to je moje velká výhoda, já teď můžu takhle pěkně rychle útočit. Sami vidíte, že stále plivu jednotku za jednotkou, mám nějakou armádu, tady mám prostě jenom nějaký svůj raid a útočím znovu, protože nabyla se jim ta schopnost, že jo. Pobíjím je a je to, jo, podívejte, ty kustiléři jsou hrozně silná jízda, opravdu hrozně silná díky tomu charge. Posíláme další. A vráme se prostě celkově hrozně na toho Danteho. Ten nevím, proč přešel na skirmy. Ale proč ne? Já bych v jeho případě asi přešel na ty ratany, že jo? Jsou tu je hodně mocná jako lučišnická jednotka. Jo, on šel do inku. Ajajajajaj. No tady mu je teda snaha zabít majského kněze, než mi začne všechno konvertovávat. Koukám, že asi... Ne, ne, to je jeho. No a tady už vidíte, že mocně do ní mušíme. A ten kavalíry se tému se stává, přichází mu dva kavalíry. Jo, tady si myslím, že zvonil, že tam přichází další jednotky. Tak, čím to začneme? Musíme ho něčím jakoby dorazit, že tady nemůžeme jen tak furt učit. Jo, tady byla snaha vlastně postavit z naší strany hrad. A sami víte, jo, on šel do imperiálních skirmů. Tak to je docela drsňárna, no. No, to nevím, jestli je úplně vhodný fight, ale... není vůbec, vůbec není dobrý fight. Tady jsem teď nedával vůbec pozor. Dokonce má halapartníky, šel plně do těch střelců. To je to hodně špatný, no, to jsem teda rád, že se mi podařilo aspoň něco zachránit. Tady bude na čase rychle, ano, přerušit ten hrad. Zrušit to tady a začít dostavit jinde. Nahoře mám teda hodně těch skirmů. Ale ne, těm jeho se rovnat už nemůžu. Takže naopak rychle tady postavit někde ten hrad, doufám, že udělám to aspoň na dostřel, když uvidíme. Stále bych měl pokračovat v těch kusiérech.
No, tady je to hodně marný, hodně marný. Protože ta jízda prostě brutálně dostala, já tady mám hrozný ekonomický ztráty. Jo, takže se koukám, úplně rozmýšlím a jo, jdu se vrhnout na žlutýho. Což byl docela dost zajímavý tah. Já ještě nejsem v Imperiálu, on má dokonce trebučet proti mě, no. To je docela pech, ale koukněte na to, pronásleduje nás. Já tu rychle stavím hrad. No, ale tak to dělám dobře, ustupovat. Pobije to tady těma skirmama. No a myslím, že ten hrad mohli rychle zrušit. Taková jedna věc, co si u sebe všímám, já jsem šíleně pomalej. A měl bych se naučit quick volovat. Ale kdybych se zavoloval pár budovama, tak on se na mě jen tak nedostane. Nevím, proč nám takhle daž Bůh nám je poslal ty měchy. Těma měl tady provokovat z povzdálí. Jo, hele, hrad je nahoře, paráda. Ty tři to dokázali. Nevím, proč na těma trebama už dávno netrebuje. To jsem trošku nepobral teď. Na toho jsme teda nechali, že jo, toho jsme už poškodili asi tak nějak dostatečně. Naopak, jo, už jde trebovat. A tady začínám sypat červenčky, nějaký domečky. Tady jdu naplno ty kustiéry, ano, už mě trebuje. Docela silně, Patragon tu ale krásně dělá díru. Takže my se za chvilku dostaneme i na ty jeho trebučety. A jdeme dovnitř. A paráda, můžeme dovnitř, já mám už taky nějaký trebučet. Myslím, že začnu střílet potom jeho trebučetu, uvidím. No ale... Pěkné. Takže to vypadá, že hrad by se nám podařil zachránit. Přišel Dante na pomoc. Ale myslím si, že proti tomu hradu tady moc neuspějou. Vidíte to. A když se dobře stahujeme, teď nech, vůbec jsme nechápali s Patragonem, proč na mě posílal ty villagery tady. Asi snahal to zbourat nebo nevím, ale já v tom mám ty skirmy. Takže v případě potřeby, jo, on šel ničit ty trebučety. Hodně ztrátová činnost, jako tohle nemělo žádný šance. Ještě já tu ten hra opravuju. Patragon tu nádherně pomáhá s těma šermířama, to je prostě super. No a víte, že Nevermind to vzdává. Viděl, že to nemá šance a je konec. Možná mohl udělat i ty elitní kustiliéry, když bych na to dokázal našetřit. To by mohla být opravdu velmi mocná síla. Možná škoda, že se vykašlal ty reliky, ale důležitý fakt bylo to těžení. Dělání dost farem a tak. Když koukám na to, mi to nepřijde, že bych měl 18 jakoby farem, ale měl bych je přidat ještě to jídlo. Měl bych přidat na jídle, protože mám hrozně dřevařů. Hrozně dřevorubců, no a teď už vlastně nezbývá nic jiného, že než jít opět do akce. O tom hradu samozřejmě nevíme, že ten tu prostě vyrostl. Během chvíle, co jsme utočili na žlutého. A on už má elitní ingly, pěkný. Ale ještě nemá výzkum Eldorado, takže nemají 100 životů. Takže zatím nás tolik trápit nemusí. Stejně já mám ty kustiliéry, ty je pěkně načaržujou a bude s nima krátký proces. Já si hlavně tam posouvám takhle, abych si kryl ty své skirmy, že jo, víte, to jsem několikrát říkal tady. No, ty kustiliéři padají teda ve velkým. Jsou ještě trošku na kopečku, no, ale Patragon do toho přichází a sami vidíte, že je to vlastně vyhráno v náš prospěch. Hrad zničen. A vidíte, že jsme vyhráli. Takhle se nám to podařilo, musím říct, že ty kustiléři, když vás někdo nechá a nedělá vyloženě armádu u kopeňků, tak vás nemá čím tak zastavit. To opravdu velmi silná kavalerie. Další defenzivní hrad od Patragona. Proč ne, tady to taky není vůbec špatný nápad, přece jenom jakožto God nemá kamenný hradby. Ale musím říct, že tahle hra se nám fakt povedla, to byla dobrá. Bylo to docela
pár dost pěkných rozhodnutí z našich stran. Hlavně jsme i hezky kantrovali nepřátelé. Já jsem konečně nebyl tak takovej nýmant vlastně svou ekonomikou. Takže to se taky docela povedlo. A nakonec jsme z toho urvali teda krásné vítězství. Takže tady vidíte, že jsme na nima docela pěkně vedli na technologie teda Dante. Aspoň teda se mi podařilo mít novinásobek zabití, než jsem ztratil. Armády jsem měl taky dost. Dante nejvíc jídla, u mě dřevo, no tak to se nebačilo, měli jsem měl 31 dřevařů. Kámen. To zlato, no, to zlato je dost důležitá věc právě. Technologie, no, tam nás jakoby ten Vietnamec vždycky předehnal. To byl rychlík. To měl pěkně zvládnutý, no, ty doby. Pěkně, pěkně. No a samozřejmě měl bych mít tu stovku, ale víte, že to stačilo na naše protivníky. Docela se divím, že ten Nevermind měl jenom 52 vilů a řekl si, že mu to stačí. A tady máš prochy graf. Tak jo, já díky, že jste se dívali, snad se vám ta hra líbila a u další zase, u dalšího AOV se zase mějte.